Tak, vážení přátelé zpráv z galaxie, dnes je stále 31. prosince 2022. Dnes se láme rok do roku 2023 a protože je Silvestr, tak si tady hezky čteme společně a říkáme si, co to je uprdelismus. Je to kniha od Jana Menděla. A je to také technika, která vám velice usnadní život a která z vás udělá nejen zodpovědné, ale zároveň klidné a naprosto pohodové lidi. A protože jste minulou kapitolu poslouchali velice pozorně a protože jste říkali, že chcete pokračovat, tak jdeme na to. Přečtu vám ještě nějaká další doporučení a další informace, co nám tady Jan Menděl sděluje. Já mám tendenci do toho pořád vsouvat ty svoje zážitky, ale nebudu to dělat, abych vás nerušila při poslechu čtení. Ale vždycky při každý větě mě napadne něco z mýho života, jak jsem to řešila, co jsem s tím provedla. A mnohdy se musím smát, když se dívám zpětně, z jaký svázaný, skroucený, vynervovaný, psychicky vydeptaný osoby jsem se dovyvinula až do dnešního stavu. Samozřejmě stále to není ještě ideál, ale už mám hezky našlápnuto na to, že nenechám hněv cloumat svým majestátem a že to, jakou emoci vytvořím sama v sobě, je vždycky moje rozhodnutí a nebude to určovat vnější svět, ale pouze já uvnitř sebe se rozhodnu, co budu zrovna prožívat a jak se budu cítit. A to je vlastně základem toho všeho, o čem si tady povídáme. Zbavit se všech možných programů, které nás toxicky drtí a způsobují nám žaludeční neurózy a způsobují to, že jsme nepříjemní na všechny okolo a naopak osvojit si techniky nebo uvědomění si toho, že naše reakce jsou naším vlastním majetkem a vlastním rozhodnutím. A jelikož žijeme na planetě svobodné vůle, ve vesmíru svobodné vůle, tak pojďme jej uplatňovat. Pojďme tu svobodnou vůli aplikovat v praxi a nenechat sebou zametat a cloumat svými emocemi. Takže kapitola další, hlavně hravě a nejdřív v hlavě. Slovní hříčka. Jakákoliv skutečná změna začíná v hlavě, tedy v mysli na úrovni myšlenek. Jestliže se umění uprdelismu chceme naučit, musíme nejdříve zjistit, co probíhá v naší mysli, jak vlastně přemýšlíme, čemu věříme, jak mentálně, posléze i emočně reagujeme na to, co se nám děje a především, do jaké míry držíme ve své hlavě nějaké slovo, či zda si naše mysl dělá, co chce. Se ještě podívám, jo, mikrofon máme správný. Skutečnost je taková, že drtivá většina nemá svou mysl pod kontrolou a je obětí svých vlastních myšlenkových vzorců a návyků a pak to podle toho taky vypadá. V takovém případě je těžké říct, že mám něco uprdele, protože moje naučené způsoby myšlení jsou silnější a hlasitější než můj záměr něco změnit. Takže abychom si uprdelismus osvojili a zvládli ho praktikovat, musíme se naučit zpočátku korigovat, když ne hned ovládat svoje myšlenky. Někteří lidé asi opět namítnou, že to nejde, že je to nemožné, že se to nedá a tak dále. Ale dá. Jenom toho nedosáhneme tak, že budeme opakovaně křičet, že to nejde. Je to práce, vnitřní práce, někdy náročná, někdy veselá, někdy těžká a bolestná, ale vždy velice odměňující. Pokaždé, když se přistihneme, že se kvůli něčemu trápí, ještě jednou, pokaždé, když se přistihnete, že se kvůli něčemu trápíte, zastavte se a uvědomte si, jaké myšlenky vaše trápení způsobily.
Na začátku je vždycky myšlenka. Někdy se nám zdá, že tomu tak není a že emoce přišla jen tak, z ničehož nic, je nám blbě a nemá to žádný důvod. Ale tak to nikdy není. Pokaždé, když si dáme trochu práce, můžeme najít spouštěč. Tím může být zdánlivě něco vnějšího, nějaká vnější událost, kterou viníme za svůj stav, vyvolala v naší hlavě myšlenku a až tato myšlenka spustila zbytek. A protože jedna událost vyvolá v každém člověku jiné myšlenky, každý člověk reaguje na stejnou událost jinak. Jeden se rozbrečí, druhý rozčílí, třetí dostane strach, čtvrtý se začne smát a pátého to vůbec nezaujme. Každý reaguje jinak podle toho, v čem vyrostl, jaké má přesvědčení nebo co v životě zažil. Co si velmi často neuvědomujeme, je to, že svoje reakce, především ty vnitřní, můžeme zcela změnit, neboť v každém okamžiku svého života máme možnost změnit způsob, jakým smýšlíme. A je jedno, jestli jsme mladí nebo staří. Jistě v mládí to jde trochu s nás, protože naše mysl je flexibilnější a podajnější. Čím jsme starší, je to trošku náročnější, ale v každém případě se nedá říci, že by někdy bylo úplně pozdě. Pozdě není nikdy a my to moc dobře tušíme. Někomu pomáhá, když si nejdříve uvědomí, odkud přijal svoje vzorce myšlení a chování, tedy když začne analyzovat své dětství, výchovu a raný vývoj a začne si dávat dohromady, že jeho myšlení není ve skutečnosti celé úplně jeho, ale z velké části je přejaté od těch, kteří ho v dětství a mládí ovlivňovali nejvíc. Někoho tyto dlouhé analytické cesty do minulosti příliš nebaví a raději přistoupí hned k tomu, že je začne měnit podle toho, jak je chce mít teď. Žádný přístup není špatný, každému vyhovuje něco jiného. Důležité je, aby na konci tohoto procesu byl člověk schopný své myšlení měnit a opravdu si ho vybrat. Nám to často vůbec nedochází, ale myšlenky a způsob, jakým žijeme, jsou do velké míry stejné jako věci, které si kupujeme v supermarketu. Je jedno, že jsme 20 let nakupovali a jedli to samé, ale když se pro změnu opravdu rozhodneme, pak při každé další návštěvě obchodu, každý den, máme díky svobodě, která je nám vlastní, vždy možnost začít do košíku házet to zboží, které jsme doteď nekupovali. Jinými slovy, každý den můžeme myslet jinak a rozhodnout se, co si do hlavy pustíme a co z ní vyhodíme. Já vím, zní to jednoduše, ale lehké to není, protože zvyk je železná košile a dlouholeté myšlenkové dráhy mají hluboké stopy. Avšak ty nové jsou zatím mělké a nestabilní. Nic to ale nemění na faktu, že možné to je a že při troše vůle a vytrvalosti to jde. Jde to. Je důležité věnovat tomu každý den alespoň chviličku. Ideálním nástrojem k tomu je meditace. Ale neděste se, vím, že většina lidí si pod slovem meditace představí stav, ve kterém se musí oprostit od svých vlastních myšlenek a ideálně na nic nemyslet, ale takhle já meditaci nevnímám a vím, že kdokoliv je takhle vnímá, dlouho u ní nevydrží, protože mu to prostě nepůjde. Já se meditaci věnuju už skoro 25 let a je jedno jsem se o ní s jistotou naučil. Nemůžete meditovat špatně. Jediné chyby, které se můžete opravdu dopustit, je z jakéhokoliv důvodu nemeditovat. Zapomeňte na to, co jste kdy o meditaci četli nebo slyšeli. Možná, že to všechno byla i pravda, jenom je třeba si ujasnit, že meditace má mnoho a mnoho úrovní. A lidé se nejvíce dopouští té chyby, že se hned podle nějakého návodu vrhají na ty vysoké úrovně, které bez předchozího výcviku nemají šanci zvládnout. Chvíli to zkouší, nejde jim to, nebo jen velmi stěžka a tak s tím seknou a celé téma doživotně zavrhnou. A to je ohromná, ohromná škoda.
Jestliže nám něco může opravdu změnit život k lepšímu, je to právě meditace. Abychom meditovali, musíme udělat pouze dvě věci. Sednout si. To za prvé. V závorce neležet, abychom neusnuli. A zavřít oči. To je za druhé. Já budu asi pčíkat. Cokoliv děláme v tomto stavu ve své hlavě, už je meditace. Je to takhle prosté. Můžeme jen tak pozorovat své myšlenky nebo přemýšlet o čemkoliv, co naši mysl právě zaměstnává. Můžeme si opakovat afirmace, čili tvrzení, která mají se stát pravdou. Můžeme si něco představovat, rozjímat, přát si, modlit se, děkovat a podobně. To nejdůležitější na tom celém je, že jsme sami se sebou uvnitř své mysli a že jasněji a zřetelněji než zabdělého stavu s otevřenýma očima vidíme, co se v nás odehrává. Při meditaci je těžké si něco nalhávat nebo něco zazdívat. Někdo by mohl namítnout, že se zavřenýma očima jenom přemýšlíme a vlastně by měl tak trochu pravdu. Ale to sezení a zavřené oči u toho mají velký vliv. Když sedím na místě, tělo se sklidní. Když zavřu oči, odpadnou vnější rušivé vjemy a já vnímám svoje nitro mnohem silněji než svoje okolí. A o to tu jde. Musíme se dostat do své mysli, začít ji prozkoumávat a měnit a to jde při meditaci nejsnáze. Tím považuji techniku meditace za uzavřenou. Budu se k ní dál vracet, ale tentokrát už jenom z toho hlediska, co všechno v ní můžeme řešit. Jak se na život díváte, tak ho prožíváte. To je další kapitola. Jednou z věcí, které mi vždy velmi pomáhaly udržovat si lehkost myšlení a bytí nebo je znovu získávat, byla pevná víra v to, že člověk je více než smrtelná hrouda z masa a kostí, kterou jednou, až mu odzvoní hrana, sežerou červy. Myslím si, že nejde žít v klidu a s nadhledem, pokud věříte v to, že tenhle život je ten jediný, který máte. Pak by totiž nic nedávalo smysl a hlavně by nemělo smysl se o nic snažit. A proč taky, když nikdy nevíte, kdy odejdete a pak už nebude nic než tma. Zasvěcenci všech dob ze všech koutů světa vždy věděli, že lidská duše chodí na zemi jako do školy a rodí se znovu a znovu, aby získávala zkušenosti, rostla, učila se a vyvíjela. Když tuto myšlenku přijmete a začnete ji trochu studovat a přemýšlet nad ní, více do hloubky, strašně se vám uleví, protože si uvědomíte, že se nemusíte nikam hnát, ničeho se bát a už vůbec se nemusíte trápit ničím pomíjivým. Z hlediska reinkarnace je všechno hmotné a světské pomíjivé a všechno duchovní věčné. A my jsme duch vtělený do hmoty, takže my jsme ve své podstatě věční, nezničitelní a nesmrtelní. Čím více se vám toto vědomí dostane pod kůži a čím více podle něj budete přemýšlet, posuzovat věci kolem sebe a žít, tím snadnější pro vás bude udržet si od všeho zdravý odstup a mít ten správný nadhled. Zase to neznamená, že se máme na všechno vykašlat a žít nezřízeně ze dne na den. Je třeba hledat hlubší smysl a jít stále vpřed, ale už s tím vnitřním klidem, že vlastně o nic nejde. Líbí se mi srovnání života se snem. Člověk při početí začne snít svůj světský sen a čím déle ho sní, tím hlouběji do něj zabředává, zapomíná, že se jedná o pouhý sen a začne ho brát velmi vážně. Stotožní se svou dočasnou rolí v něm a prožívá ho často velmi dramaticky. Většina lidí se z tohoto snu probudí až v momentě smrti a pak si uvědomí, jak všechno to vnitřní trápení bylo zbytečné. Vždyť to byl jenom sen, ze kterého se probudíme v duchovním světě, který je naším opravdovým domovem.
a pak se smějeme svým vzpomínkám a zážitkům a hlavně tomu, jak jsme je prožívali. Stejně jako když se ráno probudíme ze sna a musíme se pousmát sami nad sebou, jak jsme se ve snu báli a prožívali ho s naprostou vážností. Mnohokrát si říkáme, zaplať Bůh, že to byl jenom sen. A někdy nás i mrzí, že jsme si to neuvědomili už během snění. I tak se nám všem občas stane, že si v průběhu snu uvědomíme, že jenom sníme a v tu chvíli si ho většinou začneme víc užívat, hrát si a vychutnávat si tu volnost a lehkost, protože víme, že se nám nemůže nic stát a protože se za nějakou chvíli probudíme. A stejné je to i v životě. To je hezká myšlenka. To mě nikdy nenapadlo. Když opravdu pochopíme a přijmeme fakt, že máme za sebou a pravděpodobně i před sebou mnoho životů a že smrt je jen iluze, noční můra, která není skutečná, začneme žít mnohem volněji, svobodněji a šťastněji. Téměř automatickým důsledkem toho je, že většinu věcí, které tento svět prožívá s velkou vážností, už nemůžeme brát za důležité a tak se staneme uprdelisty téměř samovolně. Má to ale jeden háček. Lidé, kteří naplno sní svůj světský sen a prožívají život a všechno v něm velmi vážně, nemají rádi ty, kteří tak nečiní. Tito v jejich očích lehkovážní lidé, kteří mají drzost žít s lehkostí a bez starostí, je iritují, protože jim nabourávají jejich vnímání života a světa, které jim samotným sice nevyhovuje, ale ze kterého nemají dostatek odvahy vystoupit. To teďka zažíváme všichni, že? Často to v nich vzbuzuje agresi a podvědomou touhu tyto lehkovážníky za jejich troufalost potrestat nebo jim jejich mylný pohled na svět neustále vyvracet. Ajajaj, tohle to máme denně. Proto každý čerstvý uprdelista udělá dobře, pokud nebude zpočátku své názory na svět příliš zveřejňovat a nechá si je pro sebe. Můžete žít plně v tomto světě, stýkat se s lidmi, bavit se s nimi a přesto neodkrývat to, že to celé vnímáte jinak než oni. Pak se nikdo nebude snažit vás za váš vnitřní klid potrestat nebo podkopávat vaši víru a přesvědčení. Teprve až když budete velmi silní v kramflecích a vaše víra se hluboce zakoření a nic jí neotřese, můžete, bude-li k tomu vhodná situace, začít více mluvit o tom, jaké je tajemství vašeho vnitřního klidu a štěstí. A tohle to si myslím, že vlastně všichni, kteří teď se snažíme šířit informace a pomáhat lidem právě získat tenhle vnitřní klid, tak jsme si už určitými zkušenostmi, kterými jsme prošli, nastavením, se kterým jsme se narodili nebo který jsme získali, už jsme si silní v kramflecích a proto můžeme už to ukázat jednak navenek. Takže všichni ty, co se teď naserou, tak už nás to úplně jako nepoloží. A zároveň, protože nám je líto všech těch, kteří to ještě takhle nemají, tak se snažíme tohle šířit co možná nejvíc a ukazovat to ze všech možných úhlů, aby to pochopilo co možná nejvíc lidí, aby byli takhle v klidu, v pohodě, aby si užívali všechno, co se kolem děje, bez ohledu na to, co se tam děje. A tohle je vlastně ta podstata. Tohle je přesně ono. Že ti, kteří už si prošli všemi těmi bitvami a jsou obouchaní a vorvaní a už jim to tak moc nevadí, když se na ně sesype ten vnější svět, tak už můžou vlastně s tímhle nastavením jít a pomáhat dalším. A ti ostatní na to přijdou a zase chvilku s tím budou sami a chvilku to budou trénovat a chvilku si to budou zjišťovat a nějakým způsobem s tím pracovat, budou si dávat dohromady ten zdravotní stav, psychiku, rodinný vztahy, pracovní vztahy a nevím co všechno. No a potom, když už najednou zjistí, že už jim to jde, že už to je všecko OK, no tak už můžou zase působit
dál, protože ten jejich vnitřní klid okolo sebe vytvoří takový počasí, takovou nádhernou bublinu příjemného štěstí, že to bude i ostatní přitahovat a budou chtít vědět, jaký je zatím tajemství. Takže pojďme si to ukázat na hypotetickém příkladě. Představte si, že jste nesmrtelní a žijete svůj tisící život. Na konci každého života, když vaše tělo stráví smrt, vystoupí vaše duše ven a vrátí se do duchovního světa plného milionů dalších duší, které žijí v různých úrovních ráje. Po každé smrti si uchováte vzpomínky na všechny své předchozí životy. V tomto rajském světě pobudete několik let a pak se znovu vrátíte na zemi do hmotného, viditelného světa. Musíte být počati a zrozeni, ale přestože jste novorozeně a neumíte mluvit, pamatujete si celou svou minulost. Jenom o ní nesmíte mluvit, a to ani když dospějete. Nikomu nesmíte prozradit, že si všechno pamatujete a že víte, jak to ve skutečnosti je. Ostatní jsou stejní jako vy, ale při každém zrození zapomenou celou svou minulost. A tak žijí každý život tak, jako kdyby ho žili poprvé. Vy jste nyní tady, v tomto roce, na místě, kde žijete, ale pamatujete si všech svých předchozích 999 životů, vzpomínáte si na všechny své matky, otce, partnery, partnerky, bratry, sestry, přátelé, na všechna svá narození i úmrtí, vzpomínáte si na tolik významných historických událostí, jich jste byli přímými svědky, nebo jste žili v době, ve které nastaly, viděli jste vznikat a zanikat říše, byli jste svědky toho, jak se názory, zvyky a mravy společnosti neustále měnily, zlepšovaly a zhoršovaly a podobně. Zažili jste toho už opravdu dost a poznali jste, že ač byl váš život jakýkoliv, ať jste byli dobří nebo špatní, ať jste byli významní nebo bezvýznamní, nakonec jste vždycky odhodili svoje hmotné tělo a odešli jste, abyste se sem znovu vrátili a navázali tam, kde jste skončili. Zkuste si to aspoň na chvíli se všemi důsledky představit. Zeptejte se sami sebe a buďte k sobě absolutně upřímní. Kdybyste si tohle všechno pamatovali a věděli, že i když tentokrát zemřete, zase se sem vrátíte a zase budete žít znovu a znovu, byli byste vůbec schopní ve svém životě se kvůli něčemu stresovat? Trápili byste se tím, že máte horší dům než soused, menší svaly než váš kamarád, méně peněz na kontě než váš kolega? Nebo že vaše dítě nosí horší známky než sousedův Kája? Ne, nestresovali. Ani byste vlastně nemohli, protože byste po všech těch nekonečných zkušenostech nemohli nic z toho brát natolik vážně, abyste si tím vůbec nechali narušit vnitřní klid. A právě sem do tohoto stavu se chcete dostat. Sem se dostali všichni osvícení jogíni, zasvěcenci, svědci. Není to konečná, je to jen jeden cíl, po němž následuje další, nová a velmi vzrušující cesta, ale nám zatím postačí dostat se sem, vytvořit si takový nadhled, odstup a vnitřní klid, abychom mohli svědomitě prožívat svůj život, žít naplno, radovat se, užívat si, ale abychom nikdy nezapomněli, že o nic ve skutečnosti nejde, protože pozemský život vždycky byl a vždycky bude jen snem, ze kterého se každý jednou probudí a že všechno, co se v něm děje, může mít s klidným srdcem a lehkou hlavou krásně uprdele. A mimochodem, jestliže odmítáte věřit v reinkarnaci a cokoliv duchovního a přesto chcete být uprdelisti, samozřejmě můžete. Nikdo vás do žádné víry ani pohledu na svět nenutí. Jenom vás upřímně upozorňuji, že bez duchovního přesahu bude mnohem těžší si tohle nastavení celoživotně udržet.
Tak, to je konec dalších dvou kapitol a tohle je geniální myšlenka, pojďme si. Hele, bude ten novej rok, že jo, máte dneska dlouhou noc, já ji mám teda každou, mnoho z vás taky, ale řekněme, že tohle je jedna z nocí, kterou můžeme věnovat rozjímání, protože předpokládám, že mnozí z vás toho alkoholu moc nepožijou, maximálně studánkovou vodu a nějaký jablíčko. Takže pojďme si představovat všechny ty naše životy, co jsme měli a co jsme vlastně mohli prožívat, koho jsme... Projdeme takhle, uděláme to tak, vezmeme to po nějaký ty časový ose, kdy si představíme ty nejzazší historické zážitky, co vlastně máme v povědomí, jak jsme tam mohli žít, co jsme tam mohli dělat, pak přejdeme do dalšího období, dalšího a teďka najednou zjistíme, že ty sny naše, co žijeme tady, jsou tak rozmanitý a zvláštní, že nás vůbec nic už nepřekvapí. A že nás to nechá v podstatě v nadhledu nad všemi těmi událostmi, které se děly i které přijdou. Takže vážení přátelé z Prav z galaxie, od mikrofonu se s vámi loučí Andrea. Napište mi, jestli vás tato knížka zaujala. Doporučuji, jestli si ji chcete sami prostudovat, tak si ji sehnat nebo nějakým způsobem opatřit, půjčit. A možná přečtu ještě několik dalších kapitol. Já vím, že vás to baví, že všichni píšete, jak se vám to hezky poslouchá. Ale zase by nebylo fér vůči autorovi, od kterého já nemám skutečně žádný svolení přečíst celou knihu. Je to jenom taková ochutnávka, je to vlastně tip na knihu, která by vám mohla změnit život. A protože těch knížek mám spoustu, tak těch ochutnávek uděláme víc. Co říkáte? Teď jsem objevila novou knížku, kterou jsem dostala. U té se setkáme u dalšího videa. Ta se jmenuje, počkejte, já tady zruším tohle, ten obrázek. Ta se jmenuje Lži století 2. Někde tady mám i napsáno, kdo mi ji poslal. A protože tahle kniha je bez cenzury a jsou tam skutečně třeskuté informace, za který se posílají lidi ze snu zase zpátky do toho duchovního světa, tak se podíváme na to, co to udělá, když si pár kapitol tady z té knížky přečteme. Co říkáte? Takže se těším s vámi na setkání u dalšího videa Lži století. Wow.